Metoda social freezing, tedy odběr a kryokonzervace vajíček za účelem jejich pozdějšího použití na oplodnění in vitro, je dnes považována za jakousi pojistku plodnosti. Ano, pravdou je, že kvalita zmražených pohlavních buněk se časem skladování nemění a teoreticky mohou být takto uchovávaná i více než 10 let. Co vám ale o social freezing možná neřekli? Na to, abyste měli ze zamražených vajíček solidní šanci na budoucí otěhotnění, potřebujete ideálně větší, opravdu velký počet vajíček. Takového počtu většinou nedosáhneme po jednom odběru. Proto budete muset absolvovat několik cyklů hormonální stimulace a následných odběrů v narkóze. Což pro některou ženu může představovat velkou psychickou, fyzickou i finanční zátěž. Ani v případě odběru vajíček v mladém věku není možno garantovat otěhotnění. Při oplodnění bude v budoucnu o úspěchu rozhodovat nejen váš věk, aktuální zdravotní stav váš, ale i zdravotní stav vašeho budoucího partnera a též kvalita jeho spermií. Nezapomínejte ani, že ženské tělo biologicky není přizpůsobeno pro těhotenství ve vysokém věku. Pokud chcete rodičovství plánovat zodpovědně, zajímejte se o své reprodukční zdraví a neodkládejte otěhotnění do věku po 40. narozeninách.